No, Milana Plesara jsem poznal už po vzniku Nového impulzu. Oslovil mě jako bývalého politika, chtěl znát můj názor na to, co se děje ve městě, co by bylo třeba, co nebylo třeba. No, ale vás asi bude zajímat, jak se na něj dívám jako na člověka. Podle mě Milan Plesar je člověk, který ví, co chce, je asertivní. Není to takový ten politik, který čeká a jenom naznačuje, víte, kdybyste mě do něčeho navrhli, já bych eventuálně o tom uvažoval. On řekne, on má představu a řekne, že prostě do něčeho chce jít, něco chce dosáhnout, něco chce udělat. Ale jako v osobní rovině jsem vůbec nezaznamenal nějaké negativum u Milana Plesara. Je to dobrý kamarád, věrný, co slíbí, to splní. Je přátelský, milo s ním posedět u piva, u vína, kdekoliv.